Vítáme vás u dalšího tutoriálu v programu Adobe After Effects. Dneska se podíváme na 3D kamera tracker a na to, jak můžete trackovat s pohyblivou kamerou. Jdem na to! Uděláme si New Composition from Footage a dáme si tam záběr, co chceme vytrackovat. Tak a tohle je vlastně ten záběr. Pojedeme z jedné obrazovky a přesune se vlastně takhle na obrazovku toho mobilu. Ten konec se nám tady začne rozvostřovat, takže ten odstřihneme. Tady si to takhle zkrátíme, klikneme pravým tlačítkem a dáme Trim Comp to Work Area. Tím si vlastně odstřihneme jenom tu část, se kterou chceme pracovat. A jdem na to, v efektech se najdem 3D kamera tracker. Tady ho máme a hodíme ho na tu naší footage. Teď nám to bude vlastně počítat nějakou chvilku. Já si tady tu footage přejmenuju na footage. Ups, kam šla? Dobrý, pohoda. Za chvilku nám to vyhodí nějaký data. A máme to. Už nám to vyblilo nějaký barevný body. Tak. A my první, co si uděláme, tak si vlastně označíme ty body tady na té obrazovce. Tak, aby byly víceméně na jedné ploše. Což nám definuje, kde asi je ta obrazovka. Tak, takhle označíme, klikneme pravým tlačítkem a dáme Create Null End Camera. Což nám vlastně tady udělalo nulový objekt v tom místě, kde si teďka ten program myslí, že asi je ta obrazovka. A vidíme, že to celkem drží, že vlastně ten bod nám zůstává na jednom místě. Tak a to samý teďka uděláme na tom mobilu. Tady si ještě přejmenuju tady ten nulový objekt na obrazovka, aby se mi to nepletlo. Tak a teď si označím tady body na tom displeji. Pravý kliknutí, create null, máme ho tu a přejmenuju ho na mobil. Jo, fajn. Tak, importujeme si náš footage, co chceme dát vlastně do těch displejů. Tady máme takový krátký video, hodíme ho nad to. Super. Tak, to video si trošičku zmenšíme. A vidíme, že nám vlastně s tím záběrem nějak nereaguje. Je tam prostě staticky uprostřed. Ale já ho potřebuji teďka zapnout jako 3D vrstvu, což uděláme tady tou krychličkou. Ten moment už vidíme, že se začalo trošičku hejbat. Úplně ne přesně, ale už nám to nějak reaguje. Kdo by tady neměl tu krychli, tak klávesou F4 ještě přepínáte mezi takovýmhle dvěma nabídkama. To samý dělá tady to tlačítko dole, toggle switches. Tak, zapneme krychličku a další co zapneme, tak je motion blur. A tady si ho ještě dáme aktivní. Což znamená, že v tom rychlém pohybu, když se podíváme na tu hranu, tak koukejte sem, nám to trošičku ten pohyb rozmaže, je to takový přirozenější, vypadá to víc reálně. Tak, a já teďka potřebuju, aby ta pozice tady toho displeje byla přesně v pozici toho null objektu. To znamená, že já jsem si takhle rozklikl pozici přes klávesu P a to samý udělám tady u té obrazovky. P. A teďka všechny ty tři parametry překopíruju dolů. Ctrl-C, Ctrl-V, Ctrl-C, Ctrl-V, Ctrl-C, Ctrl-V. Enter. Máme to tam? Zmačkneme T a snížíme opacity, aby jsme viděli ten display zatím. Tak, teď zmačknu S jako scale, trošičku to zmenším. R jako rotation, trošičku to natočím, vlastně tím nastavíme rotaci. Teď to trošičku posuneme, takhle přes to táhlo. Super. Tak, a co potřebujeme teď?
je ještě trošičku srovnat vlastně tu perspektivu. A to uděláme tak, že si na to aplikujeme efekt corner pin. Corner pin. A teďka vlastně každý ten roh já můžu individuálně takhle protáhnout. A tím si vlastně ten obraz trošičku nadeformujeme. A vyplní nám celý ten display. Super. Tak. Teď to pustíme. Tak. Nastavíme opacity zase na 100% přes klávesu T. Vidíme, že nám to v celku drží, akorát tady nakonec to trošičku ujede a tady ty niance ty se pak budou muset už srovnat ručně. To už je taková ta mravenčí práce. Ale jinak princip vidíte, že to zvládlo dobře. Teďka už to začíná vypadat, že vlastně ten display fakt funguje. Celou dobu je pěkně zakrytej. Trošičku to plave, ale iluze už vznikla. Tak. A jdeme na display mobilu. To znamená, že já si tam znova hodím to naše video. Super. Tak, udělám ho zase průhledný, ať vidím přes něj. Udělám ho jako 3D. Zmáčknu P jako pozici. Ostatní tady zavřu, ať se mi to neplete. A otevřu si pozici toho mobilu. A zase překopíruju všechny ty parametry. Tím pádem přesně je obrazovka tady dole. Zmáčkneme S jako scale, zmenšíme ji. R jako rotation. Trošku s ní takhle natočíme. No, to je pěkný. Tak, a další věc, corner pin. Hodíme ho tam. A zase si srovnáme každý roh do rohu toho displeje. Tak. Zvýšíme opacity. Pustíme si, co nám to dělá. To je lepší, ale stejně to budeme muset hodně srovnat ručně. A to si hnedka ukážeme jak. Tak. Dáme to zase poloprůhledný. Stejně jako ten druhý display. Označíme si corner pin. Tady na tom, na mobilu. A u všech těch 4 parametrů si zapneme ty stopky. Dáme si takhle do každého rohu jeden. Zmáčkneme U, aby jsme tady vlastně viděli ty klíčové snímky a pojedeme jedním směrem a vlastně kontrolujeme, co nám to dělá a snažíme se ručně takhle vlastně opravit ty hrany. Aby nám ta iluze vydržela celou dobu. Tady zase vidíme, že to jede jinam. A jak jsem říkal, tady už začíná ta mravenčí práce a čím líp tohle uděláte, čím preciznější budete, tím líp tu iluzi pak prodáte. Tak to srovnáme takhle. Takhle. Super. Tak a to sami uděláme s tou obrazovkou. Zapneme si zase klíčové snímky u všech parametrů, u všech vlastně rohů toho corner pin. Ty vete slovo.
Corrupin. Zpáčkneme U. A jdem na to. Tady ještě vidíme, že skrze ten objektiv se nám vlastně ta obrazovka trošičku ohla. A my potřebujeme ten obraz taky trošičku prohnout. Takže si najdeme funkci Mesh Warp, teda efekt. Muž. Mesh Warp. Tak. Hodíme to sem. A tady pomocí té mřížky my teď můžeme takhle deformovat ten obraz. Mně stačí, aby tam bylo jenom dva body. Takže 2 a 2. Takhle taková jednoduchá mřížka a já chytnu tady ten vršek a tady se to takhle prohnu krásně. Ne. Tak. Mesh Warp. Takhle no. Hezky. A pokračujeme v rovnání skrz corner pin. A vidíme, že to drží v celku pěkně na to, jak ten záběr je vlastně natočený, jak se klepe a jak šílený je ten pohyb. Super. Tak, teď ještě trošičku pomůžeme tomu v obrazu. Když se podíváme blíž a pustíme to, tak vlastně vidíme, jak ten záběr šumí. Ale ta obrazovka, co jsme do toho dali, tak vůbec nešumí. Což nám tu iluzi trošičku kazí. Já prvně najdu úrovně, levels. Hodím to, který to máme. Tenhle. Pojmenujeme si to ještě. Obrazovka. A tohle je mobil. A na obrazovku hodím levels. Trošičku zvedneme černou tady. Aby to bylo trošičku víc vyblitý. Ta černá, jak je strašně moc výrazná, tak je to nepřirozený. Oproti tomu obrazu. To trošičku takhle zvedneme. A teďka najdeme noise. Hodíme ho na obrazovku. Odškrtneme use color noise, protože my nechceme barevný noise. Zkusíme třeba 2%. A vidíte to, jak to najednou prolnulo. Takhle to bylo předtím a takhle to teď. I ten lehký vlastně noise nám pomáhá tu iluzi trošičku spojit. Já teďka vezmu ty levels i ty noise a skopíruju to vlastně na tenhle display. Pičů! Bylo úplně blbě. A skopíruju to na tenhle display. Pičů! Ha! A teď si to zkusíme pustit. Tak a tady vidíme výsledný záběr. Na pár místech nám to ještě trošičku zaplave, ale to už je jenom o tom přesném dočištění. Ale filozofie motion trackingu je takhle jednoduchá. Takže tohle byl 3D Camera Tracker.